Pokud si rozšiřujete GIMP pomocí pluginů, možná jste narazili na některé, které mají takovouhle zvláštní koncovku py místo cm. To jsou pluginy psané v jazyku Python a možná jste také zjistili, že ty ve Windows nefungují. No a my si dneska ukážeme, jak je zprovoznit. Takže přejdeme na stránku pygtk.org, kde pod odkazem Downloads nalezneme další věci, které jsou potřeba. Prvně si musíme stáhnout samotný jazyk Python z adresy python.org/download a bohužel musíme zvolit trošku starší verzi 2.6.6, aby to v GIMPu všechno fungovalo tak, jak má. Tak přejdeme na Release verzi 2.6.6, zde klikneme na Windows x86 MSI Installer a uložíme si jej do stažených souborů. Dále potřebujeme pygtk ve verzi 2.16. pygtk stáhneme z tohohle spodnějšího odkazu. Když uložíme. Dále Picario ve verzi 1.8.6. Všechno si to poukládáme. A jako poslední bude zapotřebí Pigo objekt ve verzi 2.2. Všechno si to uložíme. Otevřeme si složku, kde jsou všechny naše soubory stažené. Prvně nainstalujeme samotný Python. No, já už ho nainstalovaný mám, takže já ho znovu instalovat nebudu. Dále nainstalujeme Picario, další, končit Pigo object, pygtk. Nyní je zapotřebí odstranit stávající instalaci GIMPu, takže přejdeme na počítač, nainstalovat nebo změnit program. Si vyhledáme GIMP a odstraníme je. Tak. My si tedy ještě musíme dodatečně stáhnout instalátor GIMPu, který nalezneme na adrese gimp.org s odkazem download. Jakmile máme instalátor stažený, tak jej spustíme. Klikáme se k tomuto dialogu, kde zvolíme Customize. A zde musí být zaškrtlé GIMP Python Extensions. Klikneme na další a nainstalovat. Nyní můžeme GIMP spustit a ověřit, zda je to funkční. Tak, jak je vidět, tak pod položkou filtry přibylo Pythonfu, takže Python by měl být funkční a jeho funkčnost si ověříme právě na populárním pluginu Layer Effects, který stáhnem registry. Tak.
Takže skript uložíme rovnou do složky, kam patří, to znamená počítač, chce, users, vaše uživatelské jméno, .gimp26 a adresář plugins. Tak je hotovo. A nyní podívám, jestli plugin v GIMPu opravdu je. Layer Effects by se měl nacházet pod menu vrstva. Vidíte, že zde je. Takže Python je funkční. To by bylo pro dnešek vše a já vám přeji hodně úspěchů s GIMPem.